Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního listováníčka a dneska dám ruku do ohně za to, že až dolistujem, tak budete mít super romantickou náladu, protože tady přede mnou leží pohádková omalovánka s tak rozkošnýma obrázkama, že jste to ještě neviděli. Ne, já jsem totálně zamilovaná do téhle knížky. Jmenuje se Wonderful Fairy Tales, pořizovala jsem v krámku pro děti, dole v infoboxu určitě budete mít odkaz. Stojí 305 korun a schovává v sobě 60 předstínovaných pohádkových obrázků. Předstínované pohádky se jen tak nevidějí tady u nás. A dost okecávání, jdeme listovat. Autorem je Macej Sojka a vydalo Majestic Coloring, nevím, jestli jsem říkala. Mně hodně ty obrázky připomínají takovej disneyovský styl. A i když jsou předstínovaný, tak jsou předstínovaný hodně tak jako decentně, elegantně, že si myslím, že ten, kdo se třeba bojíte trochu těch stínovaných obrázků některých, takže tady s tím nebudete mít problém. Omalovánka schovává takový ty nejznámější pohádky. A mně prostě přijde totálně úžasná. Hodně se mně líbí i to, že ty jednotlivý obrázky mají rámeček kolem dokola. To já mám u omalovánek nejradši. Mě vadí, když je obrázek úplně až do kraje, tak tam špatně se mě pak kreslí. A ještě víc mě vadí, když třeba obrázek není do kraje, ale nemá rámeček. Tak pak většinou vezmu pravítko, tušku a ten rámeček si tam udělám, abych takový to v okolí pak neměla šišatý a doví jaký takový všelijaký. Tak vidíte, že naprosto rozkošná záležitost. Ty obrázky nejsou úplně až zas tak detailní. Já teda zase nekoukám, jestli vám to ukazuju dobře, ale doufám, že tady s tím moc nešermuju. Je prima i, že jsou obrázky jednostranný, takže se dá použít celkem jakákoliv technika. Ten papír teda nic moc, ale přijde mi úplně opidí žvíček trošinku silnější než obyčejný kancelářák a je takovej lehce strukturovaný, takže si myslím, že bude přijímat dobře třeba i pastely a že možná i s tím akvarelem by to tady mohlo celkem dobře jít. Tak. Na to, že to je poměrně útlá knížka, tak vážně těch obrázků je tady pořádnej nášup. Tak zaostři se. Tak. Telefon nestíhá, jak tady překlikáváme sem tam do strany nahoru dolů. Tak já jsem ostuda, přiznám, že některé pohádky netuším, co jsou zač. Já mám mezery v pohádkovém vzdělání asi. Tak. Třeba tohle netuším, co je za pohádku. Tak já jsem čekala, než si ji spolu prolistujeme a už se nemůžu dočkat, až se do ní vrhnu. Tak, Aladin. Takže pokud vás baví tenhle ten styl, tak se po ní určitě mrkněte. Sněhurku a sedm trpaslíků. Konečně jsem poznala na první dobrou nějakou pohádku. A nevypadám zase jak úplný idiot, který nepozná tady asi krásku a zvíře. Tak.
perníkovou chaloupku, tu teda poznám. Tady vážně se mně to stínování líbí, že to není zas až taková divočina a třeba úplný začátečníci se ho nemusí bát. Naopak tady právě třeba se trošičku naučej, co kde a jak s tím stínem. Vážně jsem zamilovaná do týhle malovánky a úplně bych ji potřebovala celou vybarvit a jak by vypadala a samozřejmě to teda nepokazit to vybarování, ale co, i pokažený obrázek je obrázek a je náš. Tak a jsme na konci, takže to byly předstínované pohádky. A jestli se vám líbily, tak mazejte do krámku pro děti a hoďte je do košíku. Tak jo, mějte se hezky, malujte a u dalšího videa zase. Ahoj.